Tak myslím, že jsme viděli velice pěkné utkání, hráli jsme s dobrým soupeřem, který nás prověřil. My jsme vstoupili do utkání s cílem a dneska hlavně hodně defenzivníma, protože po minulém utkání jsme dělali nějaké chyby a to si myslím, že dneska hráči zvládli na výbornou. Vidím tam ještě nějaký nedostatky v útoční fázi, ale ty budeme během teďka soustředění odstraňovat, takže říkám, dobrý utkání s dobrým soupeřem a myslím, že diváci, kteří tady byli, se jim to muselo líbit.